Era Store. Váš obchod s novou, předváděcí a repasovanou elektronikou. Tak kde jsou? Já tady snad zestárnu. 500 let se tady scházíme a ani jednou nepřišli na čas. Pardon. Jsem byla na výměně větviček. Kde jsou ostatní? Já jsem tady. Pořád stejnej. Kde je zase? Jsem tady. A nejsem poslední. Hele, vykopávka přišla. A nějaká dobrá féra. Slyšel jsem, že pes, který štěká, nekouše. Tak se uklidníme. Kde je to strašidlo tady to? Tady. Co to tady smrdí? Asi moje svačina. No, pořádně jsi tam natáhl hodně krve. Ne. Mrtvý. Sušený. Netlem se mi. Pojďme už řešit to strašení. Já bych rád, ale tenhle se furt někam mizí. No ne, mám ho. Našel jsem zub. To si nech pro kolegyni zubničku. Kde vlastně je? To chybí? To chybí? Tak, podejte hlášení. Co vy dva? Kolik smrti vystrašených? Sočně. No já se dám spíš na fanfrpál. Mě už se lidi nebojí tak jako dřív. Nevím proč. No a já jsem v pohodě. V pohodě? V pohodě, jo. No, na tomu bych se podíval na zoubek. Slyšel jsem, že ta smečka ti trošku vymírá. Co, vsteklina? No, anebo ta homosexualita, co? Jak u nás teďka natočili. To jsme dobrý. Říkám si, Underworld, jo, jsme drsní. Van Helsing, sice mě tam zabili, ale pořád drsný. Držíme si důstojnost. Upíři, vlkodlaci, držíme si důstojnost. A teďka? Twilight? Viděl jsi to? Twilight? Já myslím, že jsi z toho, fakt, že jsi z toho normálně... Kolik? Srdce. Jo, ale... Jacob byl alespoň sexy. Cože? Můžeme to už zkrátit. Už to není jako dřív. Kasper mi zničil kariéru. Pamatujete na to, když jste byli mladí? A nebo jsme nebyli tak skvělí? Hele, už mi rostou mlíšňáky! Dělej, skákej! Pojď za náma! Já se bojím, to je vejška! Tak to nebylo tak strašný. Tak, děcka, a tohle mám na ty, co mi nenastaví její krčky. Kluci, kluci, už umím procházet z dma? Tak ne. Pojď, neboj se toho, to já už umím, to proletí, házej. Tak neumím. Hop, hop, no tak. Leď!
je ten den, kdy to můžeme napravit. Jo. Nikdo nepozná, že jsme skuteční. Jo. Vystrašíme, až se z nás pochčijou.